Ahoj všichni, vítejte zpět u další epizody. Přátelé, vydáme se takhle směrem od ohniště, tentokrát Nord. Tady takhle Northeast. Projedeme tím kempem a tady, nebo kempem, tady jak se tady to schromaždiště. A tamhle vzadu vidíme medusky, tak jedeme takhle, co jsou medusky, jedeme za meduskama, takhle. Pořád Northeast jako dozadu. Jestli vememe předmět, tady opatrně se skočíme a tady zde na konci je další Stonesford Key. Je krásný, jak vidíme dole tu oblast, vlastně tu Siofru. Je to tady krásně odsud vidět. Tak, vydáme se takhle, tady nás to dál pustí takhle sem dolů. Zde si otevřeme ohniště. Tak, uděláme si maličko přípravu. Uděláme si maličko přípravu Wondrous Physics. Tady si dám... tentokrát na... Na co si dáme? Dám si tam bublinu. Tak. Dáme si bublinu a dáme tady, co máme. Co máme za talismany. Talismany asi necháme. Jo, a ještě si změním tu zbraň, poněvadž oni jsou tady náchylný dost na magic. Tak si dáme tady Ash of War. A tady si to změníme na magic. Tak. Ano, ano. Výborně. Tak, máme štíteček, lahvičku, buffy. Můžeme se tady vyrazit na cestu. Tak, připravíme si štít. Tady chodí dole Crucible Knight. Přátelé. A já vám doporučuji bojovat s ním v té druhé půlce. Poněvadž já to tady jenom rychle přibáfnu. Když se povede, tak on nám krásně vyskočí z okna. Jsem to proroloval, jo, necháme ho tady sem, aby přišel sem za náma. Tak já mu zkusím dát pery, jo. Pozor, pozor, tohle. Tak, stál, dáme mu kritický. Musím ho vyskočit, pozor, od něj pryč, teď heal. Další pery, asi si dám healeček pak, jo. Stál pěkně. Tak. Teď by mohl vylítnout tím oknem ven. Sám to povede. Ne, sám to nepovedlo. Pozor na tohle. Oheň, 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 oheň. Pryč, pryč. Piu. Dostal pery, pěkně, pišduk, pery of God, oh yeah, dostaneme ten jeho štít, tak, výborně, zde si vezmeme další cookbook a vydáme se tady zpátky. Tak, no ono občas jak udělá v té fázi, jak udělá kej ten nálet, tak se povede někdy, že jako vyletí tím oknem ven. Což je jako celkem vtipné. Tak, tady si to, trošičku si to tady doprolutíme, tady se dá jít.
akorát jenom doprava. Tady doporučuji nejdříve si to tady vyčistit. Tady je pár enemies. Za rohem. Tak, teď si tady můžeme jít zabít toho Crucible Knighta. Tak, Crucible Knightům se nedají dávat pery ze zadu. Ale dá se jim to vykrývat. Nicméně na tady toho já to používat nebudu. Frostil jsem ho magickým frostem. Somber Smithing Stone, šestkový. Tady pětkovej. Ještě si to tady dopozbíráme tady vpravo. Už nám cinká skarab. Si zabijeme. Tak, Order Healing, další incantation skillí, vyzkoušejte si, podívejte se na to. Tady máme runičku, tady je ještě jedna za rohem. Tak. Se tady vrátíme zase zpátky. Tady budeme mít přátelé. Tak, tady jsou chlapíci, tady za vodopádem, doporučuji kurikama si je nágrovat, oni vylezou ven. Nic se jim nechce. Jo, mi se povedlo trefit zeď, takže oni se tady byli podívat, co tu je, jak se tady hezky takhle našňuřili na jedno místo. Taky metoda. Tak. Tak, oni tady ještě vylezli tady zleva. Tak. Za tím vodopádem jich je víc. Arciruna. A jinak to bychom měli všecko. Tady si vezmeme, jo, tady si popovídáme, tohle to je vlastně, jak byl D v Roundtable, tak tohle to je jeho bratr. Dáme yes. Tak, Inner Order, další gesto jsme dostali. Tak, přátelé, a tady nás čeká, kolik mám healů, 8 healů, to jde. Tady nás čeká teďka boss fight s gargoily. Dokonce tady máme i znamení, mohli bychom si Dýho vyvolat tady do fightu. Nicméně to dělat nebudem. Vítáme nad mojí hlavou gargoyle. Teďka ještě než ho zaktivujeme, tak si vyvoláme mimika. Napiju se z lahviček, dám si buffy. By měl i mimik. Tak. A na gargoyle jsou nejlepší strajkový zbraně. Nicméně uvidíme, jak to na něj bude tady fungovat. Tak já ho teďka tady nasáka nágruju. A počkám, aby na něj zautočil ten mimik. Musíme chvátat, že teď se nám tady zrodil ještě druhý ten gargoyle. Gargoyleček. Tak, dobrý. Gre do
dostal mana. On mu zasadil. Thor. Dáme si radši build. Edit. Krásný damage. Díky, pane Mimik. Tak, dostali jsme nádherný Gyarados Greatsword, výborný meč a Gyarados Twin Blades. Skvělý to zbraně. Vyzkoušejte si. A jedeme dál, poněvadž čas nás tlačí. A tohle teď a v tomhle průchodu si ukážeme, jak se vlastně tady má. Hniště si rozsvítíme. Jak se vlastně dostat tady sem. Tak tohle je jeden způsob, teďka tady vlezeme do kofinu. A teďka přijem do oblasti, tady se spíš chodí teda až jakoby co zabijete hlavního bose. Povětšinou. Takže my si to tady jenom rozsvítím si tady ohniště a dojdeme si tu pro mapu v oblasti a otevřeme si to. Tak. Takže teď se tady vydám takhle, tady vlevo je další Ethertree avatar, tohle normálně skipneme, tady všecko skipneme tady pokládičce, takhle tady jako směr west se vydáme pěkně dolů. To přeskočíme a jedeme pořád po kládičce takhle až nakonec, tady kam nás to pustí si takhle jumpneme a jedeme jako west north. Jsme se tady vyhnuli enemákům, přesně tady bude ohniště. Teď se potřebujeme tady dostat takhle kousek tady pod těma kořenama, takhle projedeme. Tady je taková jako cestička mezi tím křovím, jedeme jako po pravý straně, nezastavujeme, tady ty věci se vyhneme, sbíráme věci po cestě, předměty. Zde přátelé máme mapu. Tak. Máme agro, bohužel. Tak a teďka když se odsud od té mapy vydáte takhle jako west. Tady vidíme takhle pár tady těch vojáčků. Ty skipneme. Tak tady uvidíte takhle hned, když přejedete za nima. Tady je další ohniště. Tak. A tady prosím vás v téhle oblasti, v téhle lokaci, teďka to tady jenom projdeme, nebudeme tady nikoho zabíjet, ani bose žádnýho nic. Jo, tak tím to necháme, tady si vyzbírám tady akorát věci, tady co se, tady pár válí, golden runy, tak a teďka tady, co vidíte tenhle ten kofin, tak už byste do něj vlezli, do tohohle kofinu, tady v těch deep root depths, teď jsme si to tady otevřeli tu mapu, tak byste se dostali právě sem do téhle oblasti. Jo, tady to je Ancel River Real Depths, tak tady by, když se dostaneme Ancel River Mine a tímhle s tím kofinem. A my si teďka ukážeme, jak se sem dostaneme, vlastně ještě tady se teďka naportíme do té raniny říše. Tak. A tady si ještě v rychlosti zajedeme dolů k mistru Selvisovi, abychom to tady už taky mohli jako pustit a aby jsme se sem už nemuseli vracet. Ups, dobrý, tady on by se to asi nemuselo double jumpem, on to normálně skočí, to kobyla tady. A
tady si vememe, tady najdeme Seluvis Bell Bearing, který si můžeme odnést do roundtable husičkám a komplet celý ten jeho majorský set. Jo, a ještě tady vlastně papetky, ty už máme nakoupený. Tak, teď se vydám tady do té věže, tady co byla předtím zamčená. Tak ta bude teďka otevřená. Má drakovi jsme se vyhli, poněvadž s tím se utkáme stejně až později. Tak, tady už se nám to krásně odemknulo. Tak, tady vzadu nic není. Tak, vlezem si nahoru tady. Si teďka najdeme další skvělý předmět. A to je komplet ten armor tý raniny. Tak. A ten klobouk si já rovnou nadám, poněvadž ten, když si představíme, tak Strangenest Cold Sorceries. Takže to si přidáme. A tímhle s tím portem, přátelé, se naportíme. Jak jsem říkal, teď se objevíme v tom mainu, jo. Jak jsem říkal, a jsme zde. Vidíte? Takže buď se tam dostanete tím kofinem, anebo takhle raně říše. Jasně, když přijdete tím kofinem, tak vylezete tamhle, je ten kofin, tak tamhle z něj jakoby vylezete. Tak. Ten. Tady si sebereme miniaturní panenku raniny, která tady leží. Sedneme si tady k ohništi. Koukám, že mám docela dost run u sebe. Nemůžem dát na level, ale nemůžem. Musíme uvolnit. Tak v první řadě tady talk tu miniaturu raniny dáme. Třikrát za sebou. Tak, ona s náma teď mluví. Tak, po tom, co jsme s ní tady promluvili, tak, ještě co jsem to chtěl dělat. Tady spely máme nandaný. Andrews Physics můžeme nechat. Jo, asi to necháme. Takže jsme s ní promluvili. A teď se tady vydáme. Tady chlapce skipnu. Vy si tady s nima samozřejmě klidně zase zabojujte. Tak, v první řadě se tady vydáme takhle doleva. Tady bude zase ta vážka. Jo, ty runy jsem si chtěl uvolnit. Co tady po nás tak bude střílet? Ty šutry. Ale nám to nevadí, poněvadž my si to tady vyvíjíme. Máme se tady za sloupy. Tady jsou glove worty. Stagger. Další. Tak, vyřízeno. Pak ten spear je dobrý, tady na ní zrovna. Tady se vydáme takhle. Tady vpravo jsou předměty. Tady je smithing stone. Tady budeme mít další stone sword key, ale pozor na kytičky, tady kytičky dávají okult. Nechceme se kamarádit s kytičkama, tady oběhnu. Tady za chlapci leží předmět. Další Spirit Ashes, tak se tady budnu.
jsou vlastně tyhle ty animáci, co tady teďka proti nám bojujou, tak už je máme jako spirity, můžeme si je vyvolávat. Tady další předmět. Golden runy, tady chlapce skipneme. Tady další glovevorty. Tak. Já jenom doufám, teď jsem si tady teda, že jsme si tady sebrali ten sedmičkový somber. Tady chlapcům se vyhneme. Prosím si tady. Tak, tady budou zase mravenci, hmyzácí. Chlapce skipnem, tak já se tady jenom podívám rychle do inventáře. Českovej, tak sedmičkový, výborně, takže si budeme mít vylepšit ten náš meč zakřivený. Jo, vidíte to, jak to nadává, jo. Ten jejich jed. Poison. Tak, mě, chlapce tady sejmeme. To asi trošku přibáfnu. Mám to trošku víc nakládá. Tady dáme na ránu pěkně. Tak, my si vezmeme předměty. Tak tady dále na tohle z toho velkýho pozor, přátelé, na tohle velkýho mravence. Na to, když budete útočit ze předu, tak mu nic moc neuděláte. Takže já se tady přikrčím, takhle přikrčený, jo. Potichoučku. Já snažím se jako dostat za něj, ale on se vám to moc nepodaří. Teď. A výborně. No, poněvadž, když na něj utočíte z toho předu, tak on to tou hlavou vykré. Tady se vydáme jako dolů. Tady je to místo, co jsem za chvilku uvidíte. Co jsme říkali, že sem podíváme z dalších dílů. Chlapce sejmeme. Takže když budete mít tady tu vášku, tak ona teď tady na vás bude útočit. Jo, jestli jste si ji nezabili. Budete to o to mít těžší. Tak, tady si takhle to jenom obejdeme a jdeme si tady pro tu truhličku, které dáme nahoře. Hlavně nespadnout a to je něco hlavně pro vás, pro mage, přátelé, tady výborná zbraň. Wings of Astel, přátelé. Můžeme si to ukázat. Kolik to chce? 20 do inteligence. Tak. Přátelé, skvělá zbraň, takhle tohle je. Na střední middle range to střílí takovýhle. Nežere to manu. To je teda těžký útok. Tady si vezmeme předmět. Somber šestkovej. A vrátíme se zase zpátky, ale co je výborný, ulti. Přátelé, tak tohle dává opravdu skvělý damage, bude se vám to moc líbit. Skvělá zbraň, tak. A běžíme tady zpátky nahoru. Jo, já si tady dám zpátky ty talismany. No, když tady můžeme si nechat na inteligenci, proč ne? Aspoň nám to bude líp frostit. Tak, nechal jsem si tam na ten magic. Tady přátelé se vydáme teďka, jako by jsem se vrátil nahoru zpátky, tady si vezmeme akorát glovevorty, šestkový glovevort, takže to budeme si moc vylepšit. Mimika, pozbíráme si tu věci a dáme si tady v první řadě hlavně safe. No, a mějte se báječně, přátelé. Uvidíme se u dalšího dílu. Čau, čau.